Dobrý den, vítám vás u 34. zpráv PND TV. Dnes se budeme věnovat následujícím tématům. Jako první pro odlehčení zařazujeme babské rady, tentokrát čím vším lze možno otevřít láhev vína, představí Pavla Pilchová. Následuje problematika zdrojů tepla a topení. Byť je velké teplo, máme stále léto, zima zde bude za chvíli a jistě se zeptá, co jste dělali v létě. Toto téma probereme s panem Kubíčkem ze společnosti Termona. Je legislativa pomocníkem nebo překážkou v oblasti správy budov bytových i nebytových? Na toto jsme se zeptali pana Hanáka ze Svazu českomoravských bytových družstev. A na závěr zařazujeme naši novou rubriku, takzvané meteorologické okénko. Budeme se věnovat dnes otázce srážek. Co to jsou srážky a jaká doporučení nám z toho vyplývají. Tak a v tuhle chvíli si dovolím předat slovo kolegyni Pavle Pilchové s prvním příspěvkem. Kolikrát se vám stalo, že jste měli chuť na víno, ale jak si nebyl po ruce otvírák? Naučte se otvírat láhve tím, co máte zrovna k dispozici. My v redakci jsme vyzkoušeli několik způsobů, se kterými si vystačí každý. Pokud máte k dispozici bednu s nářadím, vezměte další šroub, navrtejte ho do korkové zátky a rozdvojeným koncem kladiva pak vytáhněte hřeb i se špuntem. Pro otevření láhve, která není chlazená, můžeme doporučit způsob otevření teplem. Hrdlo láhve pomalu zahřívejte pomocí horké vody nebo ručního hořáku a uvidíte, že po chvilce teplo špunt postupně vytlačí ven. Korek můžete taky zkusit zatlačit vařečkou, ale doporučujeme nejdříve hrdlo překrýt papírovou utěrkou, aby nedošlo k zašpinění podlahy. Máte-li po ruce svazek klíčů, pod úhlem 45 stupňů zabodněte do korku klíč a hýbejte s ním sem a tam páčivým způsobem. Špunt tak po krůčkách vysunete ven. Pokud ale nemáte po ruce žádný z uvedených nástrojů, můžete vyzkoušet vlastní boty. Láhev postavte do boty a několikrát s ní bouchněte o zeď nebo o zem. Nárazy špunt vystřelí a díky měkké podložce se láhev nerozbije. V redakci jsme vyzkoušeli láhev otevřít taky obyčejnou pumpičkou na kolo. Nechte někoho, aby láhev přidržel a špičatý konec pumpičky zapíchněte do špuntu. Pak už stačí jen párkrát stlačit píst a špunt pomaže ven jako raketa. Co dělat v létě, aby v zimě v našich domovech a budovách bylo teplo, aby jsme měli dostatek teplé vody? Na to jsme se zeptali pana Kubíčka, obchodního ředitele společnosti Termona. Tak vždycky lidé zapomínají, nebo většinou lidé zapomínají na to, že vůbec je potřeba topit, že v létě to se to obecně neřeší, protože dneska máme nějakých 32-33 stupňů a asi nás moc nenapadá myslet na to, že přijde nějaká zima, ale ta zima přijde velmi brzy a na tu zimu se je potřeba připravit. To zařízení, které provozujeme, ať už je to kotel plynový nebo na pevná paliva, elektrokotel, musíme vždycky před tou zimou připravit tak, aby byl provozuschopný, aby byl bezpečný. Když se budeme bavit o těch plynových kotlích, což je třeba moje doména, tak je potřeba nechat ty kotle odservisovat, nechat udělat pravidelnou servisní prohlídku. Samozřejmě na podzim už bývá většinou pozdě, protože ti servisní technici mají spoustu práce, jsou zatížení, zavalení prací, takže opravdu je potřeba na to nezapomínat, myslet na to celý rok. Když už jsme to neudělali na jaře, což my doporučujeme, tak to udělat co nejdříve, protože opravdu ty kapacity těch servisních techniků jsou dneska omezené. Ty kotle nám každý rok přibývají, teď myslím těch instalací a těch servisních techniků bohužel ubývá, takže je to jak v těch jiných technických oborech. V té České republice jsme trošku na to zapomněli, že ty technické obory v podstatě je potřeba zabezpečit, takže nám tady chybí nějaká generace
i těch servisních techniků, takže je potřeba na to nezapomínat. Já vždycky doporučuji mít nějakého svého dvorního servisního technika, který chodí na ty instalace každý rok do těch rodin. Mnohdy se z těch servisních techniků i stávají přátelé těch provozovatelů, což je dobře, protože samozřejmě, já říkám, servisních techniků bývá těch lepších, nebo těch, kteří jako, a je to jako v ostatních oborech, těch lepších je pomálu. No, a bude to čím dál ta situace horší, takže je potřeba si ty techniky nějakým způsobem v úvozovkách hýčkat. A co je potřeba udělat? No tak je potřeba hlavně odservisovat, seřídit kotel, ať už ten kotel je součástí nějaké instalace v rámci jednoho bytu, nebo jestli je to domovní kotel, těch rozdílů moc není. Ten servisní technik ten kotel musí vyčistit, seřídit, zvlášť pokud se jedná o kondenzační kotle, aby ono, to není jenom o bezpečnosti, ale to samozřejmě o té ekonomice provozu, protože ta ekonomika provozu je samozřejmě důležitá a ten kotel musí být seřízen tak, aby prostě neprotápěl. Samozřejmě ten servisní technik zkontroluje i další věci v rámci té instalace, ať už jsou to nějaká bezpečnostní zařízení jako expanzomaty, čerpadla a tak dále, prostě celou hydrauliku, protože i tam může dojít k nějakým poruchám a je potřeba k tomu těm poruchám předejít. Je naše legislativa a zákony v rámci správy bytových domů a nebytových budov v takovém stavu, že je pomocníkem nebo překážkou? O tom pohovoří pan Martin Hanák, ředitel metodického odboru Svazu českomoravských bytových družstev. Zásadní otázka podle mého soudu. Dnes si laik představuje, že správa bytového domu je jednoduchá záležitost, když stačí zajistit rozúčtování nákladů na teplo, zajistit odvoz odpadků, úklid domu a tím to končí. Bohužel ta skutečnost je naprosto jiná. Ten, kdo se setkal v praxi se správou bytového domu, ví, že ta problematika je strašně široká a bohužel dneska je strašně složitá. Zásadním nebo poměrně zásadním zlobem v posledním období byla rekodifikace soukromého práva v roce 2013, nový občanský zákoník, nový zákon nebo nový zákon o obchodních korporacích a družstev. Tato rekodifikace byla zdůvodňována tím, že je potřeba zlepšit, zjednodušit celý systém a prostě dát větší pravomoc těm jednotlivým korporacím k tomu, aby si o své činnosti rozhodovali sami. Bohužel, podle našeho názoru, ten výsledek té rekodifikace je naprosto opačný a ta situace těmito novými předpisy byla ještě více svázána a zkomplikována. Dnes už vidíme výsledky těchto změn nebo výsledky té složitosti toho prostředí, protože skutečně v mnoha případech se setkáváme se situacemi, kdy v případě SVJček nebo malých bytových družstev už nejsou jejich členové ochotní nechat se zvolit do orgánů těchto subjektů. To znamená, nenajde se nikdo, kdo by byl ochoten nechat se zvolit předsedou SVJčka, nenajde se nikdo, kdo by byl ochoten nechat se zvolit do výboru toho SVJčka, případně do představenstva družstva. Takže skutečně bojíme se této časové bomby, nebo časované bomby, omlouvám se, s tím, že to prostředí dnes už je tak složité, že normální laik, normální člověk, který by se měl ve svém volném čase o chod toho družstva nebo toho SVčka starat, tu odvahu nenajde. Možná nenajde ani odvahu, ani schopnosti, protože samozřejmě to není jenom o ochotě, ale je to i o schopnosti tu činnost vykonávat a najít někoho, kdo je schopen a ochoten, to prostě bude čím dál tím větší problém. Myslíte si, že je před námi jakási profesionalizace téhle z této oblasti? Nebo bylo by to řešení? V případě společenství vlastníků jednotek máme jakýsi náhradní úkrok stranou v ozovkách. Můžeme tím statutárem jmenovat osobu, která není členem toho společenství, čili mluvíme o tzv. Profesionálních správcích. Je otázka, jestli vždy to je dobré řešení. V případě našich velkých bytových družstev, které se tou profesionální správou zabývají dlouhá léta, tak svým nebo jimi spravovaným SVJčkům tuto možnost nabízí a v mnoha případech už teda vykonávají ta naše bytová družstva tu roli toho v ozvukách profesionálního správce. Kdybyste se zeptal, v kolika případech už k tomu došlo, tak naši členové spravují přes 17 000 společenství vlastníků jednotek
a už asi ve 12% v nich tu úlohu toho správce vykonávají právě oni. Čili je to poměrně značná část a ten trend, který sledujeme, je narůstající. Každý rok 2 až 3% nárůstu v našich statistikách jsme schopni doložit. Drobné informace z oblasti meteorologie aneb meteorologické okénko. Stavební činnosti jsou mnohdy závislé na počasí. A abychom lépe porozuměli mnohým meteorologickým pojmům, které nám přináší média, zařadili jsme právě nově tuto rubriku. Dnes se budeme věnovat pojmu srážky. Srážky jsou v meteorologii uváděny v milimetrech na metr čtvereční. Víte, co znamená údaj naprší 10 mm? Pojďme si to ukázat na příkladu. 10 mm znamená, že na právě tento metr čtvereční naprší tolik vody, že změříme výšku 10 mm. Pro lepší představivost, pokud bychom tuto vodu slili do nádoby, získáme 10 litrů vody. A toto je důležitá informace, která nás vede k tomu, abychom vám doporučili, udržujte své okapy a geigery ve výborném technickém stavu. Musí všechnu srážkovou vodu dobře odvést, a to tak, aby nedošlo k poškození naší budovy či budov v okolí. A ještě jeden příklad. Pokud nám naprší právě těch 10 mm a máme střechu, která má například 250 metrů čtverečních, představuje to 2500 litrů v relativně krátké době. A jistě chápete, že tato voda může být ovlivněna pouze v tom případě, že jsou právě naše okapy, geigery v pořádku. To byla dnešní poslední zpráva. Já se s vámi loučím jménem svým i celého kolektivu, který zprávy připravil, a těším se na další vysílání. Naschledanou.